Čau lidi, tady Vojtix. Vítám vás u mého prvního videa. A v téhle sérii budu natáčet hráčskou kariéru. Nebudu to okecávat a jdeme na to. Takže nová hráčská kariéra. Tak a hned tam tady vyskočí nová sezóna a nebo živé startovní body. Já bych sem dělal živé startovní body. Tak. Bych si tady dal úplně do nějaký jako plesnivý ligy. Pak si zkusme vypracovat úplně co jako nejvíc, třeba do Real, nebo tak jako, aby jsem to dal třeba sem, úplně random. Já bych sem dal vytvořit nového hráče. Jméno. To bude samozřejmě Vojtix. To nejde. Tak. Vojtix. Přezdívka bych dal Vojtix. Bylo tam všechno velké. Jméno v komentáři. Myslím si, no, to nejde. To je jedno. Na dresu bych si dal Vojtix taky. Číslo na dresu bych si dal 10, země, ano. To příjmení mně se nenapadá, ale k Vojtixovi sériím nebo jako podobný Vojta, bych dal Vojta. Vojtix Vojta. Tak. To je tím hotovo. A hlava. Tu by jsem dal tady značku opravit. Tady bych dal vlasy a z té účesu doplnění a vybral bych asi tohle, to vypadá tak jako nejlíp. Tady obličej, oči, to je hodně pofiderní, co je normálního. Já se chci změnit úplně. Bych si tady dal. Já něco zkusím. Ne, Alexeku můžu změnit obličej. To mě hodně zajímalo, tak tady je hole. Ty hlava, uši, kovídla bych dal, kůže, barva pokožky, nechal koudla, ale já bych to jako nejprve změnil na tohle borce. Tak a tady pak bych jako tohle borce přesně a na něm bych to jako upravil všechno. Z těch účesů jsem dal zpátky doplnění a s touto členkou. Takhle bych to nechal, vlasy. Tak jako tmavší.
jako tmavě hnědá, tady není. Je to takovouhle. Čes máme barva očí. Dá asi stejnou, se bude vypadat dobře. Spíš takovouhle. Teď to jde i vymodelovat, že bych to tady vymodeloval. Tohle bych dal spíš takhle. Ano, uložit. Tak, teď bych si podíval na asi kokopačky. Takovýhle rozhodně ne. Tak jako úplně v pohodě. Anky, tyhle ty Nikeový vypadají dobře. Jsem si dal tyhle. Kaštukavice nic. Takhle. Maska. To by se mi se asi žádný. Tak a tetování, to by jsem si nedával. A tady jsem si nechal styl běhu výchozí. Byla oslava. A dobře, ten španělský tanec a ten čaj. Vydal spíš ten čaj. Tak. Takhle bych to asi nechal. Ale vrátil bych se tady. A já jsem chtěla jako to jméno v komentáři, ale mě nejde jako tam dát Vojtix. Jsme tady dát dva. Nevidím. Tady by bylo dobrý. Wade, Tyfo. Wagner, Stola. and back with Valke. By jsem nedal asi nic, si to bude. A když ještě budeme na tu, jo, by jsem to nechal. Jenom to obočí vypadá. Jako. Zkusíme to změnit. S tímhle. Počkej, vymodelovat. Já bych ho takhle asi nechal. Vypadá dobře. Říkal, ty vím vymodelovat tohle. No, počkej. No tak pokud by jsem si to nechal, že dáme pokračovat. Asi vycházející hvězda. Tak. Tady bych si samozřejmě dal asi, že útočník. A no. Tady máme kouzelník, inspirace od Ronaldinha, anebo inspirace od Zlatana Ibrahimoviče. Cíl, aby jsem si spíš dal toho kouzelníka od Ronaldinha. Tak. A máme tady výšku a kilo. Tak, takový bigger.
Teda co? No, výšku, když se podívám, jak bych jsem se třeba nějak asi takhle to vypadá v pohodě. Třeba takhle. Tak. Když jsem si dala tady toho hrotovýho útočníka, délka tu jsem se 6 minut. Občíznost, když jsem si nechala profesionální hostování zapnuto, měna bych dal eura. A tady to jsou už takové jako detaily, bych nechal, jenom dynamická. Já jsem dal krok zpět, ježiši. No, tak pokračovat. Tady je, který jsme vybrat, kam jako můžu jít. To bych dělal tady Premier League, Liga McDonald's, hlavní italskou, Bundesligu a La Ligu. Tak, takhle bych to nechal, dal bych pokračovat. Tak, teďka musíme počkat, se to načítá. Počkáme. Tak, jsme tu. Sídal jsem. A já bych si ji pojmenoval Vojtix 19. To je za mě jako ideální. Tak. Tady rozcvičujem. Asi přeskočíme, prostě si rozcvičovali. Tak, a jsme tu. Aby se nejprve přidat herní styl. A tady by jsem si dal si umístěná střela. Dám pozdravit své spoluhráče. Dal tvrdá práce od samotného začátku. Od agenta. Nabídka kondičky, předsezení trénink a teď je tu start sezóny. Hodně štěstí, ať se daří. Brzy se uvidíme na zápase. OK. Tak. E-mail mi přišel a tady jo, mě jako vítá. Takže dal bych sezóna a tabulku. Než ty mám. Mě to nejde přepnout jako na to, jo. Tak, tady jsme my a jsme aktuálně na 16. místě. Tak. Ještě se podíváme do kalendáře, s kým budeme co hrát. Jo, tady máme otevřená okna. Zatím bych dal pokračovat. Příprava narozenin. To mi pošlo agent. OK. Dal bych furt pokračovat. Tak a v tomto videu to bude asi všechno. Nezapomeňte dát like a odběr a uvidíme se v příštím videu. Zatím čau.